Radši vystoupím. Dělám to po staru. A jo. Co tady ten keř? Zase mě v tom bude bránit. Vlastně. Takže jo. Si prostě nezasnajpím. Kolik mám nábojů? Dost. Tak jak? Tak já vyskočím na auto. Budu tady blbnout, prostě ho odprásknu a je to. A s tím nadělá. To byla šupa. Co žiješ? Nežiješ. No, jedem dál. On to nikam dál nevede. Ne, moje auto. Znič nákladní loď. To tam mám jako doplavat, nebo co? Výbušniny nemám. Nemám je náhodou někde sebrat? Ale čirou náhodou je tamhle loď. Nechci se zlomit nohy. No takhle se tady do vody sklouznu. To bude bezpečný. Je, lodička. Nebudou náhodou z druhé strany ještě nějaký lidi. Bych nerad, to by mě zase překvapil nějaký raketák. Já. To ptactvo. Takže já tady nastoupím. Občíhnu to. Ruská loď. Tudy určitě můžu vylíst. Jsou tady nějaký lidi? Co je tohleto? Preventivně to trochu pročistím ještě. Čistý vzduch. Tady byl někde ten raketák, kde jsem rakety. No, tuhle lanu asi nepřestřelím. No. No. Trochu placatý. A kde je? Co vypařil? Tak nic, no. Tam bych chtěl hodit granátek. Ty by se asi divili. Já bych chtěl všechno ničit. Ono nic nejde. Teď vyplejtám všechny náboje a pak budu koukat jak vejr, až sem vylítne nějaký nepřítel. No hele, si mám dát bombu, jenže já žádnou nemám. Sem to nejde. Sklapni. Dej sem bombu. Vestu, rakety. Životnost. Co jsem to slyšel? Za výbuch. Ale že bych odjel.
sem šoupnu. Pak budu muset asi utíct. Asi zkusím tady na nečisto. Jo, mělo by to jít přeskočit. 25 sekund, musím se odsud sakra dostat. Možná bude bezpečněji na přeskočení. Prostě takhle skočím, ne? Tak proč tolik času? Radši dál. No to zase tolik času není, no. Doufám, že mě to nesejme. Sejmulo mě to. Jsem skoro tu, hej. A jde ke dnu. Dostaň se napříč, jo. Ježišmarja. Co to blbnou? Nechte mě. No. Co mám dělat asi? Dobře, znova. Tentokrát se připravím napříč. Sem položím bombu, nechám si běhání na max. Tak, až mi to dobyde. Tak na přídi by mi to nemělo nic udělat. Rychle. Aha. On mi to řek. Dobře, no. Takže honem napříď. Tři, dva, jedna. Dostaň se napříč, jsem napřídi. Co dál? Sejmout vrtulník. Tak pojď, ty prde. Pojď blíž. Nechtěj, abych vytáhl postřelovačku. To by bylo na tebe moc zlý. Jau. Smrždovat. Dobře. Chtěl jsi to. A nebo bazuku na tebe taky vemu. To bych taky mohl. Teda raketomet. Což bych asi měl, proto mi ho sem dávají. No. Můžu tam dát víc nábojů. Tohle mám 10. Chci nabít jenom jeden. Jo. Dobře. Dalo mi to. Užralo mi to jeden. Takže. Šoupnu sem bombu. A vrtulník sejmu tady tím. Vždycky sice stačilo sejmout toho člověka u kulometů, ale... Teď to bude jinak, no. Akorát... No a je to zoom, jenže... Asi netrefil. Musím někde, až bude v klidu. Ne, jdi pryč. Teď jsem ho ale trefil.
Mě zabije. Vlastně narvu do něj rakety a on nic. Ani nečoudí. Jsem se asi odprásk sám. To je jako normální. No tak tady mi jasně dávají raketomet. No tak asi musím rozsekat, no. Raketometem. Tak doběhni rychle. Co s tím? Musím na to ještě nějak víc taktičtějš. Jenže jak? On je moc zlej. Jenže bych zase bych zaběhl zpátky a schoval se tam. Dostanu ho. Jak ho dostanu, když má nesmrtelný vrtulník? Nalákám někam. Tím bych asi neměl střílet. A jde rozbít zase. Kde seš? Netrefil, netrefil. Vlastně. A když já budu chtít tady střelit krsto, tak mě to zabije, že jo? To říkám. Já jsem sežral tu druhou lékárničku, ne, tu jsem si chtěl nechat na horší časy. Tady seš ty prchante, pojď sem. No a když vystřílím jako všechny rakety, tak co? Jasný zásah. No, se to potápí. Ne? Pomoc. Dostaň se napříč. Takže on mě dostane. Já se nebudu mít na za čem krejt. A hlavně nebudu moc střílet z vody. No. Opravdu super. Kdyby mi aspoň řekli, co mám dělat, že jo. Ale to ne. Tady mám ještě náboje. Vestu, no, dobrý, no. Ach jo. Budu muset rychlejší střílet. Rychlejší ho sejmout. Kdybych mohl odjet tou lodí, tu mi určitě sebrali, co jsem si sem přistavil, že už tam není. No to samozřejmě, že tam není. Že ujet taky nemůžu. Musím sejmout ten vrtulník, no prostě.
Schovat, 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 schovat. Kde seš, ty blbé? Ono mi to zmizelo. Jsem tady měl zásoby ještě. Člověk si to šetří na horší časy. Oni mu to seberou. Kdyby aspoň začal čoudit, abych věděl, že se to tak má dělat. Tak nevím teda jako. Dobře, tak tohle mi tady nenechali. Takže sem se nemusím vracet vůbec. Dostaň se napříč. Znič loď. Umístí nálože. No, dostaň se napříč. A dál. 25 sekund. Musím se odsud sakra dostat. Možná bude bezpečněji na přídi. No, dostaň se napříč, to jsem udělal. Já bych měl odpálit třeba tady ten sloup, aby to na něj spadlo, nebo tamhle ten, nebo něco. Ne, to mi neřeknou. Máme hosty. Identifikoval jsem signál, je to Král. Počkej, dostanu ho. Podle mě vůbec nejde ani zabít teď. Si přežívá to. Až se to potopí, tak mě zabije. Už je tady voda. Ruský zásah. Ano, náboje. Teď se budu schovávat furt. Už nemůžu ani střílet. Tak se můžu jenom schovávat za sloupem. By se mohl zamotat do těch drátů a chcípnout tomu něco podobného. No je to tady nejbezpečnější, člověče. Mají pravdu. Jak dlouho, že jo? Už se to nepotápí nebo co? Už to neklesá. No to je hezký, no. A co teď, jako? Tím jsem asi skončil. Už mě napadá jenom
zkusit odprásknout tím raketometem ty, ty lana, co jsem zkoušel ustřelit normálně. Že by to na ten vrtulník spadlo nějakým způsobem. Jinak teda nevím. Protože vrtulníku evidentně to nic nedělá. Když do něj pálím rakety. Tak. Běžíme. Ještě je to tak červeně přidělaný do země. To se určitě má odstřelit. Ale zase, kdyby se to mělo odstřelit, že by to vypadalo takhle placatě, že by to udělali takhle hnusně. To je taky divný, no. Tady to je taky červený, všechno je červený. No, dělá to kulový. Co tohle? Taky nic. Když to trefím sem, taky nic. Když to trefím tam. By tady snad byl cíl zničit vrtulník, ne? A ne, dostaň se napříč. Jsem napříč, víc už to nejde. Co řveš? Jsem asi moc hluboko, nebo co? Tak nevím, tím jsem asi skončil. Budu si muset vygooglit, jak na to.